Sen tog topi. Nevím. Tady tu radosti neudělám. Okej, hele, podívej se, tady ukáže nám hlavinku možná sláva. You don't know how to Google. Se otočil. Hlavu velikou. Skočí nebo ne? Neskočí. Je Slávek, no. To je Ježišmarja. Ale ten lední medvěd, jak jsme byli, ten tam skočil. Tam není sklo. Tady není potřeba, protože oni nedokážou tak vyskočit, víš? Co, že skočí? Neskočí. No jo, to možný, jako. No. Mu tam vadí, jo. Mu bráně, jo, si chci něco vyzkoušet, jo. Já husnu si tam a husnu si tam a ty tak mě to nezabráníš. Tak dělaj, skutálej. Máma říká, nezlob, víš, že je tady mělká voda. Tak dělaj. No, on tam se skočí. Tak se rozluč, zamávej jen. Pápa, a jdeme dál. Tak, pojď. Ty jsi chtěl toho si právě, že jsem viděl, jak rozumím. So is the big one the dad or the mom? Yeah.